Ahojky, já vás moc všichni zdravím, jak se máte, já doufám, že se máte krásně a zdravím všechny tamiky. Jsme tady u dalšího videjka a to téma je, já si to přečtu, protože to téma je od jedné z vás a je to. Co měl na vás nejraději, čeho si na vás vážil a čím jste jiná než ty ostatní. Tak, nebo než ti ostatní, jo, to už záleží, jak si to prostě na sebe otočíte. A takže je to super téma, moc se na něho těším. Uděláme dneska jeden balíček a určitě si tady tohle téma zpracuju ještě i jindy, nechám si to třeba vím příštího týdne. A udělám dva balíčky, protože já teďka trošičku zdravotně, naštěstí můžu mluvit, je to dobrý, prostě můžu natáčet videjka, ale trošičku pohybový aparát, takže teďka musím jako odpočívat, tak nebudu se úplně zatěžovat, jakoby při samozřejmě dva balíčky je větší zátěž. Tak jenom prostě pro pochopení, já děkuji, ale nemusíte se bát, jako dva balíčky vám určitě udělám, určitě o ně nepřijdete, jo. A teď je to aspoň takový ten náhled a jdeme na to. Ano, já jsem, to je jakoby moje blbost, jo, já jsem málo odpočívala, tak mě to dohnalo. A to je info pro všechny, dejte si ty odpočinky, dávejte si ty odpočinky, fakt jako relaxujte, protože to tělo vás jinak jako dožene, ono se to prostě projeví. Jednou později nebo dřív, prostě vždycky se to projeví, naštěstí se mi nebylo nic vážného, takže je to v pohodě, jo, ale jenom info pro všechny, já věřím tomu, že nejsem sama, kdo by to měl slyšet a testat do skály, jako. Takže tak, no. Ale důležitý, jak říkám, hlavně můžu mluvit, takže vám můžu natáčet videjka, takže to je super. Jdeme se podívat, teda co měl na vás vlastně teda rád, čím jste byla výjimečná, co jste měla jinak. No jdeme se na to prostě podívat. Tak, jdeme se na to podívat. Tak určitě to byla vaše péče. Taková ta vaše péče, možná o ostatní i o sebe, o něj. Ale já to nemyslím jenom jakoby fyzicky, ale myslím to, jako spíš ukazuje jako ta duchovní, taková ta mentální, taková ta starostlivost, jako citlivost, vnímavost, jemnost, že jste, protože se mi tady ukazuje to ženství, grál, nejste chlap, jo, že prostě zase, když se dívají pánové, tak zase jste takový ten chlap, nejste taková ta holčička, jako kdyby, jo, prostě máte v sobě ten správný element, ve kterým jste se narodili, jo? Prostě když jste se narodili jako žena, tak máte ten ženský element, že ho tam máte silný. To se mu vlastně jako nejvíce líbí, jo, té vaší osobě, vzhledem tomu, že se ptala žena, tak paní, tak já to budu takhle vykládat. Je to kolektivní výklad, jo, takže jsou tady ty kolektivní energie aj. A je to právě to ženství, je to ženství, ta ženskost a je tady komunikace. To znamená, asi jste uměla komunikovat nebo umíte komunikovat, možná jste s ním uměla správně mluvit. Jakože mě tam teďka jako naskočilo, že nikdo se mnou takhle nikdy nekomunikoval jako ty. Tohle je tam hodně cítit tím výkladem. Aha, ta komunikace je tam silná. Dobře. Jdeme dál. Ne, tady tuhle chci vzít. Prosperita tady máme. Si to tady jenom poskládám. Tak. Jdeme dál. Co se mu na vás. Tam máme dál. A že jste vlastně vnímala ty věci jinak. Prostě tady to celé zavání tím, že jste byla jiná. Že jste prostě byla jiná než ty ostatní. A já vím, jako zase, ano, zeptáte se mě, a v čem? V tom, že jste ty věci vnímala jinak. Jako kdyby hodně velká část ženských jsou takový, jako pořád chodí do práce, to. Vy, co se díváte na tady tohle videjko, tak jste prostě jiní. Už jenom tím, že se díváte tady na to videjko, protože když se to vezme procentuálně, tak vlastně nějakých, já nevím, třeba
plácnu, teďka přesně nevím kolik procent, 10% obyvatelstva se může dívat na takovýhle videjka, nevím. Nevím, tady tyhle statistiky jsem nesledovala, to je fakt jako můj takový čistý úplný odhad, jestli někdo víte přesně, určitě mi napište procenta, protože určitě je na to nějaká studie i udělaná. Ale už tím jste jiní, že vnímáte znamení, že prostě vnímáte třeba energie, že prostě se zajímáte tady o tyhle věci, zajímáte se třeba o numerologii, zajímáte se, já nevím, o horoskopy třeba hloubějíc, jo, zajímáte se o znamení, zajímáte se třeba právě o ty karty. A už tímhle jste jiní, jo, už je to prostě jiný a z lidí, co se o takové věci zajímají, tak jde taková už jiná energie, už jde taková jako záře, už prostě začínají víc svítit než ti ostatní, protože my jako duše všichni nějak svítíme, každý máme kolem sebe nějakou auru, že jo, prostě a něco vyzařujeme do prostoru. Ti, co jsou ušláplí a hodně jedou v systému a hodně jedou ve strachu, tak vlastně nemají kolem sebe takovou záři. Jsou víc v tom šedu, jo, nesvítí tak, protože mají v sobě ty bloky, mají to nepročištěný. Ale lidi, co si to začínají uvědomovat a uvědomují si tady i tuhle stránku života, že vlastně jsme nějaký duše a prostě od někud jsme přišli a něco se kolem toho všeho děje, tak vlastně my začínáme svítit víc, jo, to je prostě taková větší záře. A já nevím, jak to vám jinak popsat, já když se na ty lidi dívám, tak je poznáte. A poznáte je, já vždycky říkám, že je poznám po čuchu, ale jako to není jako, že po čuchu. Ale to je to jiná energie, je to prostě už od pohledu cítit, i když ten člověk vypadá úplně stejně, tak je to prostě jiný, je to jiný, nedokážu to popsat, jo. A to je přesně ono, že ten člověk to nedokáže popsat, to je přesně proto já to tak říkám, protože to já, kdybych to vysvětlovala to, co on cítil, nebo ona cítila, to je přesně ono, proto já to tady tak vysvětluji, já si to říkám, protože tak říkám. Taky dobrá věta. To je on, čo? On prostě cítil, že to je jiný a ono totiž tyhle lidi vždycky nějakým způsobem přitahují pozornost, ať chtějí nebo nechtějí. Vždycky to přitahují, protože ta energie to přitahuje. Protože pokud jste víc ukotvení v lásce a hlavně tady v tom ženství, jak se mi to tady vlastně ukazuje, jo, tak vy přitahujete to okolí. Protože to okolí to cítí. I si všimněte, že třeba, já nevím, budete někde stát a najednou během chvilky se kolem vás můžou naskládat lidi. Protože to prostě cítí a oni chtějí tu energii, jo, tak prostě to je přesně ono. Ten člověk z vás cítil tady tohlensto, proto, jdeme dál, ať se nezasekneme tady jenom na tom. Ale bylo to asi potřeba říct, abyste si to možná uvědomili. Možná si to tady fakt jako nikdo neuvědomuje a proto já už vím, proč jsem to řekla. Tady někdo nemá ještě sebelásku. A vy potřebujete pochopit, že to je ono, že jste úžasní v tom, že jste jiní. Že to je ta úžasná věc, že vy jste prostě úžasní. Já teďka vůbec. Že jste dokonalí. A že se máte začít mít rádi za to. To je ono. Protože když vás, mě tam teďka naskočila, kdyby mě řekla nějaká duše, že ale kvůli tomu mě nechtěla. Nebo kvůli tomu mě nechtěla. A možná právě proto jste to někam potlačili, tady tu svou jedinečnost a vůbec vytáhněte to zpátky na povrch, protože když vás nebude chtít jeden člověk, druhej za takového člověka bude neskutečně vděčný. Uvědomte si to. To je ono. Se máte vyléčit. Proto já dělám tady ten zkaz. Aha, a proto dělám tentokrát jeden balíček. Že já kdybych udělala dva, tak bych to udělala typický výklady. Ale tohle je hojení. Vy se máte zahojit. Ježiš, to je krásný, ale to je fakt nádherný. Vnímá vás velice jako citlivě, že jste citlivá. Možná přecitlivělá,
ale je to fakt, že lidi, co takhle jako pracují, tak samozřejmě ta citová, nebo ne citová, citlivá stabilnost je někdy trošku jakoby narušovaná, protože když si přicházíme na různé věci, tak můžeme tam mít ty výkyvy. A partneři, kteří to absolutně nechápou a jsou v tom materiálu, tak pro ně je to absolutně neuchopitelný a oni vůbec neví, co se děje. Ale teďka zpětně bych řekla, že ten člověk si vlastně uvědomuje, co se děje. Sice jste mu tím trošičku možná způsobovali, protože my tady máme měsíc, jo. On z toho byl fakt jako asi ten člověk divoký, že nevěděl, jak s tímhle má pracovat, nevěděl, co s váma, jako jak s váma má. Jo, je to zajímavý. On na jednu stranu vás neskutečně obdivoval za vaši vnitřní krásu a právě tu sílu vnitřní, ale když jste ji ukázali, tak jako kdyby možná právě nevěděl, co s ní. A mě tam teďka fakt jde, že u někoho tohle mohla být volba právě toho odchodu. A že se rozhodl si ví to co. Mě tam úplně normálně fakt jako, že jo. Mě to teďka úplně zarezonovalo. On se rozhodl, ten člověk, pokud nejste v kontaktu a nejste spolu, tak se kvůli tady tomuhle tomu vlastně rozhodl pro někoho jiného, kdo je v tom materiálu. Kdo není takhle nastavený, protože ten člověk tady tohle nezvládal. Ale přitom je to něco, za co vás neskutečně obdivuje. Jeho to tahne jako magnet, ale na druhou stranu on by se musel nějakým způsobem přizpůsobit, on by se potřeboval vyvíjet a on se vyvíjet zatím nechce tady v této oblasti. Nebo takhle, zatím je to, se to takhle jako ukazuje, já teda nedělám vývojový teďka nějaký výklad, jo. Já to jenom spíš říkám, co mě tady chodí přes ty karty. Pokud k vám přijde, tak se bude chtít dál vyvinout tady v tomhle místu. Jemu to způsobovalo děsný, no, to je ono. Ne, dobrý. Od tohohle půjdeme pryč a budeme se dívat na to, co na vás měl ještě rád, v čem jste, protože mě tohle to jde jako u vás obrovská výjimečnost pro něho. Byla s váma zábava, rád se s váma bavil, rád s váma chodil do společnosti, možná jste spolu chodili na nějaký akce, divadla, koncerty, jo, něco takového, společnost, lidi, zábava mi tady jde a jde mi tady, že opravdu jste taková ta jakoby opatrující, co se týká vaší rodiny, že máte ráda rodinu, máte ráda zázemí. A to je možný, co na vás taky obdivuje. Jo, tohle to ne je možný, ale tohle na vás taky obdivuje. Má na vás rád, nebo měl na vás rád. A ještě se podíváme. Je to tady to najelo hodně na tu duchovní stránku. Tady výklad. Ale prostě má být, má se to teďka vědět. A jak říkám, příště udělám dvě hromádky a ty už budou zase takový trošku jiný. Ale tohle to prostě má být řečený. Tady se někdo potřebuje asi vybrečet, mám pocit. Jakože fakt si potřebuje uvědomit tu svou výjimečnost. Nemá to brát jako trest, ale jako dar. A máme tady kartu uzdravení. To je přesně ono, jak jsem říkala, že to cítím v tom výkladu, že vy se máte uzdravit. To je, jako je to nádherný, je to krásně hojivý, je to léčivý tady ten výklad. Já nevím, jestli to vnímáte, napište mě to. Budu za to neskutečně ráda, když to ucítíte, jako jo. Protože tohle je to důležitý, tohle je to důležitý. Proto se to máte i dozvědět, abyste se uzdravili prostě. Že to, co někdo říct teďka, to, co on si zvolil, že mě tam jde, že fakt mohl odejít za někým jiným, kdo nemá tyhle energie, kdo je fakt jako v tom materiálu těžce, jako jo. A vy se za to nemáte bičovat. Vy nemáte se bičovat za to, že jste byla jiná, jo, nebo že jste byli jiní. Ale že fakt jako tohle je ten váš dar. Paradoxně, díky tomu daru ho přitahujete, díky tomu daru jste pro něho. Díky tomu daru jste pro něho
úžasná a máte si jít do meditace a máte si na to přijít v té meditaci, jak jste pro něho úžasná. Protože on vám to řekne. Možná to i informace pro mě, že mám udělat meditaci, ale já dneska mám v plánu dělat jinou meditaci. Já dneska mám v plánu dělat meditaci, jak jsem vám slíbila, na tu vodu, na to uvolnění se ve vodě. Ale já musím počkat na večer, až tady přestanou jezdit auta, aby tam nebyl moc hluk na tom pozadí. A natočím vám tuhle meditaci a když tak pak můžu natočit a zase, jo, postupně, jak bude vždycky chvilka. A teďka ještě trošku, abych i odpočívala, ale v pohodě úplně to dáme. Tak jo. Ještě mě tady naskočila jedna věc, protože ta věž byla otočená, jestli jste si všimli. Že dokážete zachovat klid. Že dokážete zachovat klid, i když jsou vypjaté situace a on to prostě nechápe. On nechápe, že dokážete být tak fakt v tom ženství, že jako dám příklad, jako kdyby byl s někým, kdo když je nějaký problém, tak je hádavej, nesrovnaný, ve strachu, ve vzteku. A to je ta jedna strana. A pak se tam vy, která jste úplně jako v pohodě, v klidu, i když se můžou dít všechny možné věci a všechny možné varianty. A vždycky ten klid, jako kdyby se snažíte jako zachovat a fakt jít ho do toho prostoru dáváte, jako jo. I přesto prostě, no. Tak jo, tohle je pro tuhle chvilku. Já se těším na vaše komentáře. Moc děkuji za lajky, za sdílení kanálu. Pokud chcete finančně podpořit tady tenhle kanál, pod videjkem máte veškerý info. Moc děkuji, moc si toho vážím. Samozřejmě mi to pomáhá v dalším tvoření. No já vám prostě přeju už teďka krásný dny, ať se vám daří a zase příště. Ahoj, čauky.